Já jsem se narodil v roce 1928 a podle vyprávění mojí maminky a tatínka došlo k tomu, že tehdy v tom roce byly strašné mrazy, přes 20 až skoro 30 stupňů, a že oni měli strach, když mě nesli ke křtu, že jim snad i umrznu, protože jsem byl zabalený v peřince a to. No takže mi asi bylo předestáno to, že budu na ledě, když bylo takový mrazy. No a faktem je, že v šesti letech jsem začal prvně brusit, protože jsme bydleli v Holešovicích, v té přístavní ulici, tak tam bylo u Libeňského mostu veliký sportoviště Sokola a tam můj tatínek hrával kuželky za řeznickou desítku. Já jsem mu tehdy jako malý chlapec chodil stavět ty kuželky a to. No a když tam udělali led na tom cvičišti, tak táta mi koupil brusle. Nikdy jsem neměl brusle na kličku. Měl jsem rovnou žexy, to znamená brusle na botech. No a na těch se tam začal brusit, a protože jsem asi byl dost čilej v tom věku jako brusař, tak táta mě řekl, že na Štvanici, na pražské Štvanici, která byla právě dostavěna v roce 1932, že tam je také malé žákovské mužstvo LTC Praha a že tam přijímají tyhle ty malé caparty. Tak já se pamatuju, že jsem se vypravil s tátou na tu Štvanici a tam jsem viděl na takovém kousku ledu, my jsme tomu říkali nudle, to byl takový kousíček ledu za tím sportovištěm, za tím místem, kde hráli velký hokejisté, tak na té nudli trénovali tyhle malé caparti, byli červený a žlutý, to pamatuju jak dneska. No, tady měli LTCP jako LTC Praha, slavný klub, lawn tennis klub Praha, který se proslavil potom a byl snad dokonce 11krát mistrem republiky. No a tam jsem viděl, že po skončení toho jejich tréninku, který byl ráno v neděli od 6 do 7 hodin. Dovedete se představit, když já jsem ty moje rodiče vytáhl ráno v 5 hodin, aby mě zbudili a šli se mnou na ten zimní stadion, takže pro ně to byl takový zátěž veliká. No ale viděl jsem tam, že po skončení toho tréninku, který se mi strašně líbil, ty kluci dovedli s tím pukem udělat cokoliv možný, jezdili úžasně a hráli i proti sobě takový mini utkání na tom malinkém plácku. No tak se mi to zalíbilo a čekal jsem, a po skončení každého toho nedělního tréninku byla takzvaná přijímací zkouška, neboli přijímali zájemce, který by chtěli hrát hokej. A já jsem se tam taky jednou přihlásil takhle a věřte tomu, že jsem ty zkoušky neudělal. Já jsem možná udělal až teprve po 4. nebo po 5., kdy mě vzali, protože to bylo tak strašně těžký. Jel nejlepší z těch hráčů, těch maličkých hráčů, jel takový kolečka doleva, doprava, pospátku, brždění a všechno. A teď za tím vedoucím hráčem jela tlupa kluků, který byli zájemci o to, aby byli přijmutí do toho klubu. No to si nedovedete představit, to byla bitva, boj, jeden druhýho podkopával a strkal, aby byl co nejlepší za tím prvním hráčem. A faktem je, že také oni vždycky vzali toho prvního, druhého nebo třetího nejlepšího, o kterém věděli, že už je adeptem toho hokejového umění. No a tak jsem vlastně postupoval pořád dál a dál přes ty žákovské mužstva, dokonce i dorostenecké mužstvo LTC Praha, s kterým jsme získali titul přeborníka republiky, ale to už bylo za války, to už se hrálo kuratorium, že? To už bylo strašné. Já se pamatuju, že jsme museli, když jsme nastoupili, dokonce chtěli od nás, aby jsme zvedli ruku a hajlovali, jenomže to my jsme vždycky se radši otočili a ujeli někde pryč. No, nebyly z toho žádné sankce, protože nás nikdy nikdo neudal. A teprve v 16 letech v tom dorosteneckém mužstvu jsem dostal první možnost angažma trénovat a hrát s prvním mužstvem. Já jen si vzpomínám, že v těch žákovských mužstvech, kterými jsem procházel, byli vynikající naši trenéři. Byli to bývalí hráči národního mužstva, ať už to byl pan Peka, ať to byl pan Tožička,
a i to byli všichni hráči, kteří hráli, něco znamenali, a ty nám předávali tyhle ty zkušenosti. Samozřejmě největší zkušenosti jsem potom dostal v roce 1947, kdy do Československa přišel kanadský Slovák, trenér Matěj Buchra. Ten právě tady založil tu hru kanadského hokeje, byl příznivcem kanadského hokeje, nikoliv evropského, tvrdého boje, bodyčeků a všeho. No a ten měl v oblibě nás mladý, který nás učil a trénoval, a my jsme pod ním opravdu vyrůstali ve zdatní jedince, který byli pomalinku zařazeni do národního mužstva.